Označ modrchanou tkaničku. To je název již tradičního futsalového turnaje, jehož pátý ročník se konal 30. prosince v Tachovské sportovní hale. Turnaj se hrál ve dvou skupinách a zúčastnilo se ho 9 týmů. Zajímavý je pro nás každý tým, který sem prostě patří od toho prvního ročníku, ať je to Benfica, Bystro, kluci, který nikdy neměli velké ambice, ale prostě k nám patří, jsou to Tachováci, stejně tak ty týmy, jako je Maty Transport, Laguna, který právě přináší, jak jsem říkal, tu kvalitu. Díky nim, díky tomu, že Ondra Malý s Pavlem Opavou jsou schopni sestavit takovýhle týmy, tak třeba dneska můžou vidět diváci futsaloví reprezentanty, můžou vidět, řeknu, pět lidí, kteří kopou běžně ligu Mladý Boleslavy v Teplicích, v Hradci Králové, takže to je na tomto turnaji zajímavý, spojení těchto dvou věcí. Hraje se 1x18 minut, podle futsalových pravidel, které jsou malinko změněny v tom, že desetimetrový kop už se kope po pátým faulu. Druhá změna je, že oddechový čas si hráči mohou vzít až ve vyřazovacích utkáních. Ze skupiny postupují první čtyři, hraje se klasicky křížem, potom vyřazovacím způsobem až do finálového utkání, které se hrajou už 1x22 minut. Ceny jsou štědré především díky sponzorům, kteří jsou k nám štědří, takže ceny jako vždycky, ačkoliv jsou to vlastně sportovci, fotbalisti, tak rádi se na něčeho napijou, takže blíží se konec roku, takže hodně bude šampusu, nějaký to pivko a díky sponzorům i různý upomínkový předměty. Jedním z účastníků turnaje, kterého mohli diváci vidět, je čerstvý reprezentant fotbalového národního týmu Petr Mareš. Tak hraju za Maty Transport a je to, myslím si, pátý ročník a jsem tady po pátý, takže jsem tady spokojený. Je to, řekl bych, nejatraktivnější turnaj tady za tu zimu, co takhle objíždím, takže rád se sem vracím. No. S turnajem byli všichni nadmíru spokojeni. Líbí se mi moc, je tady spousta šikovných kluků a hlavně ten turnaj je výborně zorganizovaný, takže jako rád jsem přijel a líbí se mi tady. Přeju mu, aby tenhle ten turnaj zase fungoval dál příští rok, aby ho zase také dobře zorganizoval jako doteď. Tak popřál bych mu, ať to hlavně takhle šlape Vidroušovi a dává tomu strašný úsilí a nevidět, že z toho má radost a já myslím, že mu splácíme tím fotbalem a futsalem tu jeho dřinu a přál bych mu, aby to bylo takhle stejný a nejlepší lepší ještě. Turnaj je výborně organizován, i my jsme rádi, rozhodcovský sbor, že jsme sem zváni, a to pravidelně. Ceny slušný, občerstvení velice na dobrý úrovni a úroveň hry výborná. Turnaj o zašmodrchanou tkaničku ovládla Modrá Laguna, která ve finálovém zápase zdolala Maty Transport. Na třetí místo poté dosáhlo mužstvo PS Richtig.